Ishiya vyhrála hlavní cenu mezinárodní sklářské soutěže Stanislava Libenského. Odkazuje na jednoho z nejvýraznějších českých výtvarníků, který zemřel před 13 lety. Soutěžní přehlídka je určená absolventům uměleckých škol z celého světa. Jejich díla jsou k vidění v Pražském muzeu moderního skla. Stanislav Libenský, přezdívaný Picasso skla a ve světě uznávaný dřív než doma. Výtvarník, který se dostal do encyklopedií i do těch egyptských. We study his work in our faculty, so it's popular. Zatímco Stanislav Libenský se liboval v abstrakci, Vala Hamza se drží při zemi. Toto její dílo se jmenuje Čas oběda. Skleněná zelenina vytvořená starodávnou egyptskou technikou vynesla autorce druhé místo. Letos soutěží 40 mladých umělců z 23 zemí světa. Egypt vůbec poprvé. It is my life. I study for 15 years ago in applied art and now I teach glass for my students. Do Prahy dorazila egyptská umělkyně i s rodinou. Pro cenu si přijela z Polska, kde právě dodělává doktorát. Těch měl Stanislav Libenský nespočet. Čestná uznání mu udělilo několik zahraničních univerzit. Ta radost z toho, co člověk udělá, je dočasná a musí hledat tu radost znovu. Jeho nejviditelnějším dílem je zřejmě skleněný plášť nové scény Národního divadla. These buildings raise many discussions. What do you think of it? I like it because I like everything in glass. Každý má svoji cenu. Vala Hamza má na kontě stříbro v soutěži. Stanislav Libenský aukční rekord. Tato jeho plastika se minulý týden vydražila za téměř 1,5 milionu korun. Pavla Sedliská, Česká televize. Naším hostem je teď jedna z porotkyň soutěže Ivana Šrámková. Dobrý večer. Dobrý večer. Ta důležitá otázka. Jak dopadli čeští studenti? Čeští studenti nic nevyhráli, ale zúčastnili se, nevím přesně, kolik jich tam bylo, ale určitě třeba bych řekla takových 5-10, že jich tam bylo zastoupeno v tom užším výběru. Jsou jejich práce srovnatelné s těmi zahraničními kolegy? Určitě jsou. Myslím, že jo. Jako jsou dobří čeští studenti a zahraniční. Já si myslím, že to není rozdělený, že je nějaká výjimečnost zahraničí, nebo že jsou čeští studenti nějak výjimečně dobrý. Jako, myslím si, že ta úroveň je stejná. Dobře, ale třeba první a třetí místo obsadili Japonci. Tak svědčí to o něčem? Nebo je to náhoda? Svědčí. Japonci mají sklo moc rádi a vlastně oni jsou takový strašně precizní a trpěliví a je to na té jejich práci vidět. A což myslím byly hlavně ta první cena, ty kalíšky, to vybral teda ten mnichovský pan, ten šéf celý té naší žíry vlastně, což byla taková jako něžná, tradiční vlastně, ty saké kalíšky, taková jako věc, tradiční, pro mě až moc tradiční, ale vlastně taková velmi milá věc to byla. Ještě jsem se nezeptal, co vlastně zaujalo vás? Mně se taky líbil ten karfiol od egyptské paní umělkyně a vlastně to, a potom i ta třetí cena, ten japonský drak se mi líbil. A já jsem ještě teda měla vybraný dílo jednoho českého kluka, designéra, který tam, já teda design osobně bych tam moc neprosazovala, ale tohle to bylo jiný, to je design, který je opravdu navrhovaný pro průmyslovou výrobu, pro jednoduchou lacinou výrobu, tak jak podle mě design má vypadat. Co je vlastně asi důležité pro úspěch v této soutěži? Originalita? Jo, ano. Bejt zajímavý. Když mám to dílo vybrat, tak chci, aby mě zajímalo, aby mě upoutalo, abych si ho všimla. Moc věcí tam je, že se opakuje to, co už jsem viděla mockrát, nebo to jsou takový broušený, exaktní věci, kterých se vyrábí prostě mraky a vlastně o ničem podle mě nejsou. Má to české sklo ještě ve světě takové to dobré jméno, jak se kdysi, nebo možná se říká, já nevím, teď se ptám vás. No, má, možná ne už tolik, ale má, myslím, že jo. A ta nastupující generace je jaká? Je dostatečně silná? Já nevím, jako výuka... Když byste třeba soudila podle téhleté soutěže? Já si myslím, že dneska už je ta výuka úplně jinačí a že u nás jsou tři vysoké školy vlastně ve Zlíně, v Ústí a v Praze. Já co vím třeba v Praze, tak ta škola se celá orientuje nyní na, právě na ten design a vlastně myslím, že studentům chybí takovýto klasický umělecký vzdělání, to je kresba, malba. Jo? A to, jestli pak dělám design nebo jestli dělám sochy, nebo to už je potom podle mě úplně jedno. Ale tím, že oni vyrábí ten design, tak nemají
podle mě takový ten umělecký nadhled o té věci. Vlastně bojí se být obyčejný, bojí se být jednoduchý. A to podle mě právě jsou velmi důležité věci. I v umění, i třeba v tom navrhování věcí. Děkuji za rozhovor a přeji hezký večer. Taky, děkuji mockrát.